Nazdar partičko, právě se nacházíme v Dačicích, kde se jede mistrovství České republiky v městském sjezdu. Po covidu, kdy jsme měli přestávku více než půl roku, je to letos druhý závod. Normálně mám v tuhle dobu odjetých víc než 10 závodů, ale je to druhý závod. 4 týdny naspátek jsme závodili v Polsku a teďka v České republice rovnou mistrovství republiky. Počasí zatím parádně drží, trať vypadá perfektně, tak uvidíme, co přinese odpoledne a celý závod. Tak zní to až skoro neuvěřitelně, ale nacházíme se na startu mistrovství České republiky v Dačicích. Vypadá to spíš jak nějaký kostel, ale pojďte se na to se mnou podívat. Nazdar. Tak tady jsme na startu mistrovství České republiky v Dačicích. Vyjíždíme odsud, kostel svatého Vavřince a už to letíme směrem dolů. Jsem tady letos poprvý, ale všichni říkají, že to za to stojí, že je tady parádní tráť a neuvěřitelná divácká kulisa. Už dole teďka bylo vidět, že to je fakt nabouchaný lidma, řvala hlasitá muzika a je vidět, že riderů se šlo taky dost. Tak to jdeme projít. Tady máme start. Zatím následuje skok přes auto, přes Seata Alhambru. Moje oblíbené auto, přes který rád skáču. A pak následuje šikana a prudký schody první. Nový tlumíče od RockShoxu tady, kluci naladili, takže všechno je v pořádku, technickou. Jo ne, to není Seat, to je Toyota, jo, já jsem si říkal, no. Tak pardon, mystifikace. Tak a jedeme dál. Tady máme první schody, musím říct, že na český downtown docela dlouhý, takže ostrá šikana po Toyotě, schody. A tamhle v dálce už můžeme vidět první takovou zatáčku wallride ze dřeva. Signifikantní věc tohoto závodu, takže jdeme k tomu. Ty krávo to fakt táhne do toho baráku, ale. Fakt jako. Normálně do baráku to táhne. To já tam naskočím úplně klidně až tam nahoru. Ale. 12 seconds later. To nikdo neví. Já jsem šel na městský a oni řekli, že s tím nemají nic společného. Nikdo se nás neptal. Aha. Nikdo se mě neptal na nic. Tak to je mluví. Aha. Přijel tesař a tady to tady mlátil. Aha. To je teda nepříjemný. To je nepříjemný. To je blbost, no. Bez mýho souhlasu. Jako od města, když se něco dělá, tak všechno musí být souhlas. No jasně, to víte, že jo? Já jsem nic nepodepsal, o ničem nevím. Jako hotový věci vydat. No anebo si můžete přát, aby právě do toho někdo vlítnul a celý město vám to zaplatilo novou omítku. Ne, tady nejde o omítku, tady jde o to okno. No tak v okno aj. A celkově. To ve finále vy byste na tom vydělal, kdyby vám do toho někdo vlítnul. No ale já budu čekat, než někdo opraví. Ne, to musí hnedka makat. No na policajty a hnedka makat. Tady stálo auto tesařskýho, takovej černý Volkswagen. Ten byl pryč. Transporter, že? No. Ten byl pryč. Už víme, kam se dostáváme. Čau, Sašo. Já tady couvám, koukám. No jde, tak já vám to tady zapřu. No jasně. No, tak je to drama už od začátku. Takže vlastně nevím, jestli budeme závodit. Ale tak měl jsem prvotní nápad, že ta zatáčka, že docela to jako táhne do toho domu a že by se krásně o ten barák dalo opírat. Ale když jsem teda tady potkal pana majitele a to ani o tom nevěděl, jaký byl můj prvotní plán, tak si to asi rozmyslím. Nebyl úplně spokojený s tím, v jakým místě ta překážka je, takže ho asi dráždit nebudu a pojedu tou zatáčkou. Ale tak za překážkou u baráku u pána naštvaného máme další překážku a to je průjezd jeho dodávkou, kterou si od něj půjčili a prořízli můj. Možná i proto tak naštvaný. Je to parádní auto, krásný 1,80 m výška. Hele, krásně nabroušený hrany a jde se dál. Právě se nacházíme u další překážky, což je parádní odpal. Hele, tak 4 týdny naspátek jsme závodili v Polsku. A nadával jsem, že nechci závodit na bahně, protože to bylo fakt peklo. No a tady to vypadá, že to bude pěkná drážkovaná. Ale vypadá to dobře, je dobrý, že zase je nějaký hliněný feature v trati, což je vždycky příjemný zpestření, takže
Takže prst nahoru pro kluky. Tak jsme v další části tratě a projíždíme zrovna zahrádkou pana v oranžovým, který mu ničej barák, prořízli auto a teď mu ještě projeli zahrádkou. Tady máme samostatný dřevěný odpal u ruky a plochá zatáčka a dostáváme se do takové hlavní pasáže tohoto závodu. Tohle je asi největší feature celé tratě. Dropík takhle krásně vedle stromů, přes schody, nevím, výška třeba 2,5 metru rozdíl, do dálky nějaký 4. Pohoda. Tak z dropu se dostáváme na to hlavní náměstí. Umělý schody z palet a jich zmiňovaný skok přes kašnu. Jediný skok na trati, který má automatický zakropování pneumatik. Tak tohle je další takový signifikantní feature téhle tratě, říkají mu myší díra. A tak nějak z videí jsem si říkal, že se kluci musí ohnout, když jedou dolů, ale hele, takhle vysoko asi jako. Takhle vysoký to je, takže jsou tam prudký schody, takže člověk se nemůže ani předodrazit. Takže je to fakt jako... Jako, je vidět, že pár zářezů už to má. GoPro přemístil z helmy z vrchu takhle dolů pod kšilt, i když vám nemá moc rád a štěn je tam trošku ve výhledu, tak tady to je absolutní povinnost, jinak GoPro zaparkuješ tam k té palmičce nahoru. Tak jdeme dál. Teď jsem ztracený, trošku nevím, kudy vede trať. Jestli za hospodu, před hospodu. Tady? No, tamhle jo. Tak za hospodu. Aha. Tady jako je spousta možností, kam je. Teď si nejsem jistý, no. Tady jsme došli až k řece a ten cíl jsme furt nenašli, takže nevím. Takže budeme muset jít podle kabeláže časomíry. Prohlašuji, že jsem našel finish tratě, protože tady je kabel od časomíry. Tudíž cíl je tady. Takže myší díra, rubačka, plochá zatáčka a kolik? 30-40 metrů rubačka do cíle. Tenhle kabel nám to potvrzuje, takže můžeme jít hezky nahoru to konečně prolítnout. Tak co, dobrý? Jednou zase přijedeš na závody s takovouhle věcí, vole. No, vidíš, to je. Dobrý letec zaletí na vratech od stodoly, no. Mimochodem potřebuju sponzora na pedály. No, já si říkám, že to nějak brzalo, ty vole. V poslední době jsem si oblíbil na městský sjezdy takový ty menší, ne na ty, které jsou ve stylu Jižní Ameriky, tak jsem si oblíbil tady tohle kolo, je to Ghost Riot, je to zdvih 130-130, 650B, 27 kola, je to prakticky moje forkrosové kolo, akorát, že prostě na něm mám větší kola a parádně to funguje, jo? Je to prostě strašně rychlý kolo, strašně lehký, to kolo váží okolo 11,5 kg, což je úplná bomba, takže ta akcelerace je s tím absolutně perfektní. Jsem na něj zvyklý, ovládá se dobře i v zatáčkách, mám tam větší pneumatiky, než mám na Forkrosu, mám tam DHR dvojku vepředu a vzadu mám zase klasicky Miniona SSO Maxise v double downu a mám tam v obou kolech mám Kaškor, takže tohle je takový kombičko, který funguje, který šlape, který je hrozně rychlý. Samozřejmě není to kolo úplně pro každýho, který jako by na to tady sedl, tak by řekl, že to má málo zdvihu na to, ale mě to perfektně vyhovuje. Tahle karbonová raketa plní pro mě ten nejlepší účel tady. Takže máme za sebou tréninky, pan v oranžovém tričku nám trať nezavřel, takže všechno probíhalo podle plánu. Musím říct, že na to, jak je to krátká trať, tak je fakt intenzivní, zábavná a fakt jsem si to užíval. Jako myslel jsem, že to třeba nebude tak zábavný po tom průchodu, ale je to fakt sranda a jsou tady i nějaké překážky, které se dají docela na nich vymyslet různý kulišárny, takže tady mám připravených pár věcí, které si myslím, že by mohly být třeba rychlejší než ty průjezdy ostatních. Takže všechno proběhlo, 2 hodiny tréninku, jsem úplně durch nalítaných kolik? Tady nějakých 13 kilometrů. To si myslím, že stačí, takže teďka se chystáme na první jízdy kvalifikační. Jede se systémem stejným jako před měsícem v Polsku. Jedou se 2 závodní jízdy, z toho se počítá ta nejrychlejší jízda. Jo? V tuhle chvíli to vypadá, že predikce jsou takové, že třeba okolo 3., 4. by mohlo začít pršet nebo přijít nějaká bouřka, takže je důležitý tu první jízdu hnedka nakouřit doplna, aby prostě měl člověk dobrý čas a dobrou výchozí pozici. No.
ale uvidíme, no to nějak dopadne. Takže jdeme na to. Tak máme za sebou první jízdu, jel jsem trochu možná až moc opatrně, protože se na nás blížily hrozný mračna a teď prakticky začalo pršet hnedka, co jsme dojeli jízdu. Zatím držím první flag, za mnou je v závěsu Michal Prokop, takže ti dva nejstarší borci, ty dvě největší legendy tady oldschoolový, tak jsme to museli podrtit, zatím držíme první dva fleky, ale je pravda, že klukům začalo pršet, takže teďka čekáme, že se trošku vyčasí a zbytek startovního pole dojede a pak se vrhneme na druhou závodní jízdu a uvidíme, kdo z toho vyjde jako první, ale je to dobře nakročený, cítím se dobře, kolo funguje perfektně, takže je to jedna velká radost a hlavně teda projížděl jsem do cíle kolem Kašny. Ty vole, a takovou atmosféru, ne jako půl roku, ale rok jsem nezažil takovou atmosféru. Skvělý, dačit se děkuju, boží to je. Tak první jízdy máme dojetý, nakonec tolik nepršelo, vyčasilo se, kluci mohli všechno dojet. Pro mě dobře, jako vůbec se nějak pořadí pro mě nezměnilo, takže já jsem furt na prvním místě. A teď se chystáme na druhou jízdu, která je vždycky trošičku zrychlí. Já se budu taky snažit zrychlit, protože v té první jízdě jsem jel fakt jako možná fakt doopravdy až moc opatrně. Z nějakého důvodu poslední dobou s tím trošku bojuju, že jedu až moc opatrně a teď to tam zkusím trošku nakouřit. Takže uvidíme, co to vygeneruje, jestli to vygeneruje dobrý čas nebo nějakou chybu a uvidíme se po druhých jízdách, jak to bude vypadat. 3, 2, 1, teď! Jo, děkuju. High five, vole. Je to tam? Takže první místo. Nevím teda, jestli to z času z první jízdy nebo z druhé jízdy. Druhou jízdu jsem určitě mnohem víc posílal, ale nahoře to bylo trošku zmoknutý, takže jsem měl párkrát mě to tam ucáklo a bylo takový rozlítanější, ale jinak ve finále super pocit, dobrá jízda, první místo. To je hlavní, co se počítá, je to tam, no. Tomáš Slavík, jeho čas 47.07, obrovská gratulace na Tomáš Slavík, Marek Kodun, Michal Prokop. Jdeme se, ahoj! Tak my máme hotovo, mise splněna. Já mám na sobě svůj obtáhlej cyklistický dres mistra republiky. No tak to mám, takže spokojenost. Kluci odvedli parádní práci s organizací. Byla super divácká kulisa. Já nevím, co bych tomu dodal. Bylo to perfektní víkend, který jsem dlouho nezažil. A budu se těšit na příští rok.